Abyste mohli na .NET Microframeworku používat displeje a na těch displejích něco vykreslovat, zejména text, tak budete potřebovat si připravit fonty, které vlastně z vašeho projektu nahrajete do desky s .NET Microframeworkem a tyto fonty se potom použijí na displeji. Proto, abyste mohli si fonty vytvořit, ty, které potřebujete, tak se na to používá utilitka, která se jmenuje tfconverter.exe. Tuto utilitku máte nainstalovanou společně s .NET Microframeworkem, ale má velké množství parametrů, je to prostě, pouští se z příkazové řádky. A proto Honza Kučera vytvořil vlastně uživatelské rozhraní pro tento nástroj. To si můžete stáhnout ze stránek microframework.cz. Já jsem si stáhl rovnou zkompilovaný exe soubor a poté, co exe soubor spustíte, tak první, co musíte udělat, je vybrat umístění té utilitky, která potom bude puštěna z příkazového řádku. Na tu najdete v adresáři, kde je nainstalován Microframework, poslední verze, Tools a tady je tfconvert.exe. Tady vidíte spuštěnou. Tady již vidíte spuštěnou aplikaci. Vyberu si font, který chci použít. Vyberu si skript. Vyberu si, jestli to má být normální, tučné, velikost. Je třeba si uvědomit, že opravdu pro různé velikosti fontu budete opravdu potřebovat si vygenerovat speciální soubory. Takže není to, že by v tom souboru bylo úplně všecko, ale kvůli tomu, že šetříme prostorem na těch jednočipových počítačích, tak opravdu se přesně generuje jenom to, co potřebujete. Tak, tady v tom preview vám doporučuji napsat si nějaký text s českou diakritikou, pokud ji budete používat. A vidíte, že tu mám čtverečky, což ani není to, co bych očekával. Takže ty speciální znaky v podstatě, které budete potřebovat, si tam musíte takto přidat ručně. Tak, teď jsem si tam, samozřejmě nemám tam všechny znaky s českou diakritikou. Konvert, soubor si uložíte kam chceme. Tak, přegeneroval jsem si, zavřu. A teď. Mám tady připravený projekt pro .NET Gadgeteer. Jediné, co tady používám, tak mám desku FastSpider. Mám tady samozřejmě napájecí modul a tady mám velký dotykový displej. A já tyto fonty budu chtít použít vlastně na tom displeji. Do adresáře Resources si přidáme nově vygenerovaný font. Poté je potřeba si otevřít soubor se zdroji a prostě jednoduše font sem přetáhnete. Tak, v tuto chvíli mám ten fond zahrnut do svých zdrojů. Pokud chcete něco vykreslit na displeji, tak se proto používá Windows Presentation Foundation, takže můžete tam dělat různou grafiku, používat různé manažery rozložení a tak dále. Tady u .NET Gadgeteeru, respektive u toho displeje T34, který se tady používá, můžete ještě využít objekt Simple Graphics, který teďka vidíte. Pokud byste si chtěli vše vykreslovat sami, tak byste vlastně manipulovali tady s tím objektem WPF window, tím byste vlastně dostali odkaz přímo na ten display, tak abyste na něm mohli pracovat s Windows Presentation Foundation. Já si tady vyberu Simple Graphics a tady vidíte, že máte jednoduché úkony jako zobraz elipsu, zobraz obrázek, čtvercovou oblast a tak dále. Ale to je čistě tím, že něco vykreslíte na display. Nemáte tady pomocí Simple Graphics
nemáte možnost tam přidávat k tomu nějakou interaktivitu. Že pokud byste chtěli třeba vytvořit tlačítko, tak musíte jít přes to WPF window, jedna z variant. Druhá varianta je, že můžete použít projekt, který se jmenuje Glide. O něm bude některý pozdější díl mých článků o .NET MicroFrameworku. Já si tady vyberu display text. Dáme klasické ahoj světe. Tak, font. Font si musím vytáhnout ze zdrojů resources, get font. A tady vidíte, že mám vlastně vypsané dostupné fonty. Font small a font Nina B jsou tam. Jsou jako výchozí fonty. A nějakou barvu si tam dáme. GT color. Tak zase mám tady enumeraci barev. Třeba si necháme tu modrou. A souřadnice, od kterých chcete text vypsat. A to je celé. Takže znovu jenom stručně shrnu. Pokud chcete používat na displeji s .NET MicroFrameworkem text, musíte si pro tento text připravit font. Zná pro každou velikost fontu, pro každý řez fontu, pro každý typ fontu musíte mít speciální soubor a ten soubor musíte zařadit jako resource, jako zdroj do vašeho projektu.